Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JS03 se věnuje britskému městu Luton. Luton je větší město na jihovýchodě Anglie, asi 50 km severně od Londýna, což vám zabere 30 až 40 minut vlakem. Do roku 1997 bylo město součástí Bedfordshire. Následně se administrativně oddělilo, i když z Bedfordshire mají společné aktivity i oslavy. Luton je multikulturní město s 200 tisíci obyvateli, známé výrobou slámových klobouků The Headers, a tento název zůstal i fotbalovému klubu Lutonu. Město se proslavilo i domovem Vauxhall, což je výroba osobních vozů, ale také pivovarnictvím Whitbread. Dnes už je většina provozů pouze stínem toho, co bývávali. Mezinárodní význam města Luton vzrostl díky letiště London Luton, což je domov a sídlo EasyJet. Pro Českou republiku je to velmi levná varianta, jak se dostat do Londýna, protože nízkonákladové lety z Brna i Prahy létají do Lutna několikrát denně a můžete tak koupit letenku i pod 1000 korun. Letiště Luton bylo otevřeno v roce 1938, ovšem význam vzrostl během druhé světové války jako RAF základna. Zkrátka RAF znamená Royal Air Force. Podnebí je zde mírné mořské. Srážky v průběhu celého roku jsou rychlé, ale velmi intenzivní. Počasí je mimořádně proměnlivé. V okolí Lutnu díky Chiltern Hills je asi o 2 stupně chladněji než v okolních místech. Proto například, když je možné přistát v Heathrow, tak je to nemožné v Luton London, a to díky sněhové pokrývce. Luton zažil několik vln imigrace. Na počátku osidlování to byly Irové a Skotové, těch je dnes asi 10% obyvatelstva Lutnu. Dále afrokaribští přistěhovalci, těch je také 10%, a Asiaté, těch je dokonce 30%. Patří zde pakistánská menšina 14,4%, Indové 5,2% a obyvatele Bangladéše 6,7%. Luton je jedno ze 3 měst, které má bílou britskou menšinu, tedy Britů je zde jenom 45%. Tento údaj je platný k roku 2011. Luton je ideální destinace na putování do Londýna. Má 3 železniční stanice v centru, kterou právě vidíte, dále v blízkosti letiště Luton Airport Parkway, která byla otevřena v roce 1999, a je to nejrychlejší spoj k letišti. Mezi letištěm a nádražím jezdí pravidelně autobus, který vás tak přiblíží k Londýnu rychleji, než byste čekali. Dopravu zajišťuje First Capital Connect, stejně jako dopravu vlaků, ale u vlaku ještě je East Midland. Ceny lístků se významně odvíjejí od toho, jak si je pořídíte. V případě, že je kupujete přímo na místě, jsou většinou drahé a do Londýna se dostanete za 600-700 korun. V případě, že si je objednáte dostatečně dopředu přes internet, můžete ušetřit i polovinu. K vlakům vstupujete podobně jako do metra přes turniket, kdy vložíte lístek, který otevře zábranu, a na konci zábrany si lístek opět vyzvednete. Ideální je cestovat po nejbližší metro a neplatit zbytečně za vlak více než je nutné. Jen 10 minut od letiště volnou chůzí a dostanete se ke komplexu hotelů, kde ceny ubytování jsou vzhledem k tomu, co byste zaplatili v Londýně, mimořádně malé. Navíc od těchto hotelů už jen 20 minut a dostanete se k železniční stanici Luton
Airport Parkway a ta vás spojí s dalšími městy střední Anglie. Vauxhall Motors je britský výrobce aut, součást divize General Motors, která patří k General Motors Europe. Většina vozů jsou auta značky Opel s volantem na pravé straně. Původní sídlo Vauxhall bylo v Londýně, ovšem společnost původně vyráběla čerpadla a lodní motory. Až v roce 1903 sestavili první auto. Postupně se měnily názvy z Alex Wilson and Company na Vauxhall Iron Works a nakonec Vauxhall Motors. Firma se přesídlila do Luton z Londýna v roce 1905, aby se mohla více rozšiřovat. Vytvářeli především sportovní modely, ale později i klasické osobní vozy. Logo na vozech, které se dodnes užívá, je odvozeno z erbu žoldnéřského vojáka, který ve 13. století sloužil Janu Bezemkovi. Ve 12. století, kdy došlo k velkému rozvoji Lutnu, byly také stavěny mlýny. Lutnu se taky někde říkalo domov šesti mlýnů a vzpomínku na toto období najdeme na Mill Street. Významná britská univerzita Bedfordshire sídlí v Bedfordu a Lutnu. Ovšem kampusy jsou i v dalších malých městech. Má 24 000 studentů a 3 000 zahraničních. Kořeny najdeme v Luton Modern School a Luton Modern School and Technical Institute, který byl založen v roce 1908 a 1937. Fakulty, které zde najdeme dnes, kreativita umění, technologie a věda, vzdělávání a sport a zdraví a sociální vědy. Krásný, pulzující anglikánský kostel v centru Lutnu se nazývá St. Mary's Church. Je to 850 let stará budova, která je součástí St. Albans diecéze. V místě kostela byla Panna Marie uctívána více než 1000 let. Po vítězství nad Dány zde jako projevy díků byla postavena v roce 930 budova, která byla původně kostelem, ovšem po významných změnách ve 12. až 15. století se z malého kostela stala dominantna Lutnu. Významná oprava proběhla v 19. 20. století při obrodě církve. Budova je 53 metrů dlouhá, 17 metrů široká a 27 metrů vysoká. Prostory kolem kostela se mají renovovat v nejbližší době. 48% obyvatel jsou křesťané, především protestanti, výjimečně katolíci. Ovšem 25% je zde muslimů a 17% ateistů. Osídlení oblasti Lutnu se váže do prehistorických dob, ale první dochovaná zmínka o základech města pochází ze 6. století, kdy Sasové založili město na řece, která se píše Lea, odtud název Loiton či Linton. Významně se rozvíjí především zemědělství. Velký rozmach přichází ve 12. století, kdy se budují stavby, a to St. Mary's Church, který se přebudoval z původního malého kostelíku, hrad Lutnu, mlýny a tak dále. Význam má 18. století, kdy se město proslavilo výrobou klobouků. V 19. století přichází obrovský boom obyvatelstva a mimořádně rychlý nárůst. Jestliže vezmeme, že v roce 1801 bylo v Lutnu 4 000 obyvatel a v roce 1900 již 40 000, tak bylo nutné, aby Lutn byl připojen na železnici, plyn, osvětlení a byla vybudována nová radnice. Lutn je také znám jedním z největších karnevalů Evropy, který se koná na konci května. Organizace je řízena UK Center for Carnival Arts, která byla založena také v Lutnu. Karneval se účastní přes 150 000 lidí, průvod začíná ve Vardon Parku a putuje přes náměstí svatého Jiří a zpět. Karneval se koná od roku 1976, kde však od malých oslav se rozvinul až k mezinárodnímu karnevalu, který byl v roce 1998.
20. století přineslo lutnu pokles výroby klobouků, ale vzestup výroby vozů Vauxhall. Jednalo se o největší výrobu vozů ve Spojeném království. Ovšem během druhé světové války se ve Vauxhall stavily tanky a i přes velké maskování se továrna a Luton staly obětí těžkého bombardování Luftwaffe. Vauxhall zaměstnává asi 35 tisíc lidí, ovšem 23 tisíc z toho pracuje v maloobchodní síti. Luton má 1171 zaměstnanců a produkuje 67 tisíc vozů ročně ve dvou směnách. Ovšem potenciál je mnohem vyšší, až 100 tisíc vozů ve třech směnách. V současné době se v Lutonu vyrábí už pouze osobní vozy, výroba dodávek byla zastavena. V Lutonu nechybí turistické informační centrum, ústřední knihovna, muzea, galerie, parky, okolí láká k pěší turistice, kajdlétání či plachtění. Mnohé turisty také láká Luton nízkými cenami potravin a spotřebního zboží. Významné je zde jedno z největších nákupních center, známé jako Luton Arndale nebo také The Mall Luton, kde můžete koupit v rámci jarních slev kabelky, boty, triky, mikiny i za 130-150 korun.